Ahoj, vás zdravím u dalšího knižního videa. Budeme se tady bavit o knížkách, které jsem teda hlavně dostala, nejenom na spolupráci, ale i normálně darem. A jsou to teda tady tyhle knihy s tím, že tady mám ještě další 4 hromady, takže budu dneska ještě asi točit, protože to trošku nestíhám. Takže byste si nemysleli, že jsem toho teďka v poslední době nakoupila hodně, ale nastřádalo se mi to tady. Jako první, tady mám knihu, která je teda v takové zvláštní podobě, protože mi byla zaslána dřív, než vyjde. Jmenuje se Dvojí mysl a napsal ji Martin Roušek. Má vycházet to na konci září. Přímo pan autor mě oslovil s tím, jestli bych si ji nechtěla přečíst, protože já nerada čtu v počítači a nemám čtečku, tak jsem si ji takhle vytiskla, což je docela zajímavý, mám takovou svou vlastní knihu tady. A určitě vám dám dolů odkaz na to, abyste se na tu knihu víc podívali. Myslím si, že tam je dokonce i nějaká videoukázka, což mě docela zaujalo, že takhle se s tím dal někdo práci. Tady tahle kniha je psychotriller. Já jsem vůči tomuhle žánru docela náročná, jak už co se týče knížek, tak i filmu. Když jsem dostala tu nabídku, tady tuhle knihu si přečíst mezi prvníma, tak jsem si říkala, že to bude pro mě takový trošku risk a jsem se trošku bála, ale jak autor, tak ta anotace na mě působila sympaticky a říkala jsem si, že právě si nebudu o ní až tak moc zjišťovat, abych byla spíš překvapená. Takže jsem si řekla, že teďka, co se týče anotace k téhle knize, vám spíš přečtu, co o ní píše sám autor, abych vám nedala nějaký spoiler, protože já teďka jak ji čtu, tak bych nerada zabrousila do něčeho, co by vám mohla třeba až moc prozradit. Samozřejmě potom o téhle knize bude samostatný video, tak jak jste u mě zvyklí, a budu o ní mluvit v tom slova smyslu, jak se mi líbila, nelíbila a tak dále. Tak jako vždycky. Ze stránek, který vám hodím i dolů, mám tady takovou krásnou zhrnovačku. Kniha Dvojí mysl žánrově spadá pod psychologický román s nádechem hororu, napětí a akce. Hlavní hrdinka Lily následujících několik týdnů zažije něco, čeho se každý z nás hloubě duše obává. Napínavou podívanou rozmělňuje svými osobitými poznámkami. Vychází v září 2019. Tak, to je taková lákačka. Pokud vás to zaujalo, tak určitě se na ten odkaz podívejte. A myslím si, že si můžete už rovnou předobjednat. A musím říct, že už teďka se mi to dost líbí, ale pořád nejsem u konce, takže to se ještě může všechno změnit, protože mám tam nějaké očekávání a teď už jenom jestli se mě vyplní, nebo se mi to všechno zhroutí. Takže zatím super a budu dávat vědět určitě. Jak víte, když jsem měla nějakou spolupráci, ne tady takhle s autorem přímo, tak jsem vždycky nějaký to nakladatelství oslovila a nikdy se mi poštěstilo, že mi teda odpověděli a tu spolupráci se mnou navázali. Teď se ale stalo něco, co jsem nečekala, a to je to, že mě nakladatelství oslovilo samo. Já jsem měla takový docela štěstí, bych řekla, a už teďka dopředu děkuju moc Terese za to, co mi poslala, protože já jsem si vybrala 2 knížky, a to od Mladé fronty, a oni mi jich poslali 5. A teďka tady vidím, že tu jednu knížku tady nemám, protože jsme aktivně s mojí neteří a sestřenicí hledali v té knize spoustu věcí a četli jsme si a prohlíželi jsme si ji hodně, takže já ji teďka tady neukážu, ale jak dávám takový ty záběry zblízka, tak to už vám ji donesu, protože já si myslím, že mám někde vedle a malá už spinka. Já teda rovnou začnu tou knížkou, kterou tady fyzicky nemám, ale už teďka dopředu říkám, že se jedná o dětskou knihu a budu tady mít nějaký dětské knihy, protože mě někdo psal v předchozích videích, jestli bych ty dětské knihy mohla spíš dávat nakonec. Přečtenu, to 100% tak budu dělat, ale v tom holu to tak extra nejde, protože je tam různý kupičky a ono je to takový namíchaný. Takže se dopředu omlouvám těm, kteří třeba se nezajímají tolik o dětské knihy, ale říkám si, že kolikrát můžete takhle načerpat inspiraci i pro nějaký členy rodiny. Jde tady teda o Edo ty neposedo. Je to takový dětský leporelo, ale ve velkém formátu otevíracím, kde je opravdu hodně aktivit, aniž by se to na první pohled zdálo. Protože vy tady máte různý rodiny, které jsou teda zvířátka, a ty rodinky zažívají normální situace všedního dne, takový vlastně dá se říct lidský situace, takže je tam třeba průřez nemocnicí a tam kdo se kde ošetřuje, komu se co stalo, nebo je tam rovnou i situace třeba u nějakého nádraží nebo v panelovém domě, myslím si, že tam je i nějaká svatba. A je to super, protože vy s tím dítětem můžete hledat jednotlivý ty členy rodiny, protože jsou tam roztroušený všude po té stránce. Potom jsou tam různé situace, kdy se někomu třeba i něco stane a je tam vysvětleno, jak by se třeba ten člověk měl správně zachovat nebo i nezachovat. To právě i nepovídá ten název Edo ty neposedo, protože tady bude hlavně o malého sloníka. A když si vzpomínám moje dětství, tak ty tam jen stále říkala, že jsou jak slon v porcelánu. Takže tahle kniha se ke mně náramně hodí a já jsem za ní moc ráda, protože tahle kniha mě jako zachránila třeba i hodinu.
hodinu, dvě, když jsem potřebovala zaměstnat holky, což bylo fakt skvělý. Takže tady mám knihu, kterou už mám teda přečtenou, ale budu se snažit k tomu nějak extra nevyjadřovat. Jedná se tady o tohle knihu Amélie Zobatá. Ano, teďka si můžete říkat, ježíš, další dětská kniha. Ale já jsem byla tak strašně ráda, že jsem po téhle sáhla a že jsem si o ní přímo i napsala, protože tohle už je kniha, o kterou jsem si přímo já napsala. Ta předtím byla překvapení, velký krásný překvapení. Tady tahle knížka bych řekla, že je spíš pro děcka na základce, ale jak už jsem tady řekla, mě to tak pomohlo se dostat mimo tu naši realitu a nemyslet na nic, protože tam byl tak milej příběh. Takže ano, už tady mluvím o tom, jaký to bylo, ale to se zkrátka nedá, protože ta knížka byla fakt krásná. Budu se tedy jednat o Amélii Zobatou, která je upírkou, má kamarády jako třeba Květu, která je z nějakého vzácného rodu Yetiů, takže není to žádná příšera, tam je několikrát upozorňováno. Ještě má nějaký další kamarády, ale je tady jeden hlavní podstatný důležitý, protože kolem něho se bude motat hlavně ten příběh. A to je Zvonílek, který má matku Vílu, která bohužel nějakým záhadným způsobem se vytratila z jejich světa do světa světla, kterýho oni se děsí. Je to dobrodružný příběh, plný napětí, samozřejmě, jak říkám, je to pro mladší čtenáře, ale mě to zachránilo dny, kdy to bylo špatný. Takže musím už teďka doporučit asi. Jo, už teďka doporučuju. Je to teda pokračování, ale vůbec nevadilo to, že jsem nečetla první díl, což ten první díl se mi líbí snad ještě víc, protože tady půjde o příšerný ples. A tady samozřejmě, když vidím tu obálku, tak mě to připomíná hrozně Halloween. Ta obálka je neuvěřitelně propracovaná, strašně se mi líbí a hlavně, až to uvidíte uvnitř, nebo vy už jste to asi viděli, to je taková krása, tam vlastně na každé straně je ilustrace a normálně bych si i troufala říct, že pokud je třeba i nějaký dítě, kterému to budete číst, nebo si to pak bude číst samo, tak by si to mohlo i vykreslit, i když já teda do knížek vůbec nepíšu, nekreslím, tak ono je to černobílé, takže kdyby třeba to někoho lákalo a měli se takový tvůrčí děti, tak proč ne, že jo, jako fantazii se meze nekladou, pokud by to byla jeho knížka zamilovaná, oblíbená a chtěl by si vyšperkovat, tak jak říkám, proč ne? A jdeme dál. Mám tady další kousek, který teďka už pro dospěláky bych to trochu proložila. Jedná se o knihu Stejně je život krásný. Musím říct, že když jsem si četla tak nějak tu anotaci, tak jsem si říkala, jo, tak tuhle knížku bych si asi nepořídila, protože smutných knih mám už hodně. Půjde tady o příběh ženy, která si prošla velkým peklem, protože prodělala rakovinu a její rodina nedrží moc pohromadě, jsou tam nějaké přetrhané svazky. A ona, protože si teďka těch věcí váží o dost víc, se bude chtít k rodině vrátit a nějak to stmelit, protože rodinná láska je životě, vlastně dá se říct, to nejdůležitější, o to nám vlastně jde. Nejenom třeba teda zakládat úplně tu rodinu, vím, že někteří lidé nechcou děti, ale rodinu berou třeba i jenom toho manžela nebo matku, otce a tak dále. Teď to tady úplně nechci rozpitvávat, ale na mě ten příběh působí tak, že asi budu plakat. Takže se mě do něho teďka nechce moc pouštět, protože zrovna se v mým soukromí děje takový věci. No prostě ta knížka by mě asi dost nesedla teďka, takže se na ní nechystám úplně hnedka, ale chtěla bych určitě si ji přečíst. Docela dost mě to překvapilo, že mi byla poslána, protože jsem si o ní neřekla, takže to bylo další překvapení a určitě to nebylo tak, že bych si tu knížku vzala do ruky a řekla, no tak to není úplně pro mě. Já si myslím, že je občas dobrý vykročit z nějaké té své komfortní zóny a přečíst si něco, co si třeba říkáte, že na první pohled by vám to nemuselo sednout a pak by se z toho právě naopak mohlo vyklubat něco, co vás bude přitahovat, protože já jsem nějaký takový knížky už přečetla, co se týče i tohohle žánru a potom se mi to obdivuhodně hodně líbilo. Takže takový doporučení pro vás, jestli máte rádi tady tyhle knížky, tak určitě se po ní podívejte. Prokládám zase dětskou a myslím si, že tahle je i pro dospělý, protože je opravdu krásná. Navždy spolu je knížka, která vám teda předá i nějaký informace, proto si myslím, že i dospělák se pro ní natchne. Můžete takhle vidět a samozřejmě potom i zblízka. Ilustrace, nějaký povídání o zvířátkách, který se do sebe zamilují a jsou spolu až do konce svých dní. Potom jsou tam třeba i ukázané nějaký balící manévry zvířátek. Já jsem dávala na Instagram už i post o téhle knize. Ta obálka se úplně dokonala, ta se mi snad líbí i víc než zepředu. To bych snad i zvolila jako hlavní titulní stranu. No, myslím si, že o téhle knize ale už víte hodně, spoustu, všude to bylo.
A mně se tam líbí teda strašně jedna věc, ale to si nechám až potom na přečteno, protože o ní chci mluvit víc. Takže teďka vám jenom představuji. Myslím si, že tady tahle kniha by třeba mohla potěšit i děti i staršího věku, kteří jsou taky zvídaví a chtí o přírodě toho vědět víc a mají rádi doma nějaký knihy, než aby hledali jenom na internetu, takže tohle musím doporučit. Tu, kterou jsem teďka ukázala, tak byla taky pro mě překvapení, to jsem taky nečekala, ale tahle kniha, kterou vám teďka ukážu, tak ta mě utkvěla v paměti i hnedka, jak jsem viděla poprvé na Instagramu někde, že by si ji strašně chtěla pořídit, takže když mě Mladá fronta oslovila, tak jsem si říkala, jo, tak o tohle si řeknu, jestli bude v nabídce. A byla, takže jedná se tady o knížku Dítě v síti. A myslím si, že tohle bude kniha pro mě velice přínosná, jelikož moje dítě se narodilo do doby, kdy se žije hlavně sociálníma sítěma a tady se teda nejedná jenom o sociální sítě, ale o sítě jako takovou, takže internet. Co jsem se takhle dívala, tak mi tam zaujalo hodně to, že tahle kniha by vám mohla i pomoci naučit se vypnout a být offline a nezajímat se hlavně o tedy tenhle svět, ale i o ten skutečný. A taky mi tam teda zaujalo to, že vlastně vás ta kniha může i naučit to, jak pracovat s internetem, jak vyhledávat informace, jak se učit z internetu a jak právě může být pro ty děti to i přínosný a nejenom právě zaplácávání nějakého jejich volného času, který by mohli trávit nějak jinak. Takže se mi líbí, že tady tahle kniha pracuje v mnoha směrech a strašně se těším, až se do ní pustím. Vlastně jak teďka dočtu knihu, kterou mám rozečtenou, tak se do téhle pouštím a strašně se na ní těším. A to jsem asi myslím říkala. Takže moc děkuji za celou tuhle spolupráci, hrozně mě to potěšilo. A ani nevím, jak jinak bych to víc ještě vyjádřila. Díky. Teď tady mám dvě knihy, které jsem dostala a potom jednu, která se k tomu váže, ale tu jsem si koupila sama, ale dala jsem ji tady do téhle kopičky, protože si myslím, že se k tomu hodí a hnedka pochopíte proč. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem se setkala opět s Martinem z knížectví. Kdo ho nesledujete, tak se určitě podívejte. Myslím si, že se úplně stejně jmenuje jak na Instagramu, tak i tady na YouTube. Když tak vám dám odkaz dolů a já jsem od něho dostala zase dárek, on je fakt úplně blázen. Kdo jste viděli to moje slavné video o knižním bazárku, tak tam jsem taky mluvila o něm, že jsem od něho dostala něco, tak teďka opět zase, no jak říkám, prostě blázen. Ale moc děkuju, dostala jsem tyhle dvě knihy. První je teda Hana, to jsem měla na svým wishlistu na databázi knih. Myslím si, že Hana už je natolik známá, že tady nemusím tolik vysvětlovat příběh. Napsala ji teda Alena Mornsteinová, která napsala už spoustu dalších knih, o kterých jsem se už zajímala, říkala jsem si tak, do které teda má mít. Ale tahle byla taková, kterou jsem si chtěla od ní přečíst jako první. Půjde tady o příběh z druhé světové války, kdy v roce 1954 začíná příběh u jedné malé holčičky, která poruší nějaký pravidlo a díky tomu má zakázaný dát si na rodinné oslavě zákusek a od toho se bude odvíjet mnohé, proto je tady i ten věneček. Já teda už to mám trošku vyzrazený, co se tam bude dít, což mi teda docela dost mrzí, protože jsem si to nechtěla nechat vyzradit, ale stalo se to, neunikla jsem tomu. Jenom jestli mám říkat, ale já si myslím, že Martina se to nedotkne, on už, nebo takhle, myslí hodně po svém hlasové zprávy, což díky tomu toho člověka si myslím poznáte daleko víc, než když si jenom píšete. Takže si myslím, že tohle ode mě vezme a pochopí. Já totiž miluju paperbacky, ale tuhle knihu jsem si chtěla primárně pořídit v hardbacku, protože se mi strašně líbila ta obálka pod tou přebálkou, takže ta zlatá, no teď jsem to říkala úplně debilně, ale já si myslím, že mě chápete. Ale i tak jsem strašně vděčná za to, že jsem tuhle knížku dostala, protože já jsem se na ní asi před týdnem, když jsem byla v Ústí nad Labem, takže už vlastně 2 týdny, jsem se na ní dívala a chtěla jsem si ji koupit. A nakonec jsem ji tam odložila, že ještě ten čas asi nenadešel a nemám si ji kupovat. A možná to bylo kvůli tomu, že mi právě koupil Martin. Takže Martu moc děkuju a hlavně to neber tak, že bych ti něco vyčítala, to pro boha ne, já jsem za to strašně ráda. No a potom jsme spolu ještě navštívili Levné knihy a já jsem tam zůstala stát u takového historického koutku. A teď jsem se tam dívala na ty knížky, jak jsou krásné a říkám, Ježišmarja, Anna Bolejnová. A on už se pro mě natohoval a říká, no, ano, Anna Bolejnová a koupil mi ji. Musím říct, že tady tahle knížka už není úplně levná, jak z levných knih bývalo zvykem a přijde mně, že ty ceny v těch levných knihách začínají trošku stoupat. Samozřejmě se tam najdou pořád klasiky a všemožné knížky za velice dobré ceny, ale u některých knih mě přijde, že je to trošku vyšší, než bývalo. Mně se vybil foťák uprostřed toho, co jsem mluvila, protože se mi stala taková situace, která se mě ještě nikdy nestala, a to je to, že já jsem si nabila 2
baterky a z toho jednu jsem reálně nenabila, takže když jsem ji chtěla prohodit, tak jsem zjistila, že vůbec nemám už šťávu. Je to teda ze série, má to být o 6 Tudorovských královnách, tady tohle je teda druhá a myslím si, že jsou venku teprve 3 a čtvrtá se teprve chystá. Hrozně se mi líbí ty obálky. Já už jsem nějakou knížku s Annou Boleynovou četla, ale tohle má být přímo její životní příběh, proto tu má asi i takovou tloušťku. A já se na to strašně těším, protože teďka jsem četla Není římského lidu, tak mě to trochu vrátilo do té historické vlny a já mám teďka touhu číst takovýhle knihy. Takže jsem moc ráda, že tahle se mi teďka dostala díky Martinovi do rukou. A kdo teda neznáte příběh Anny Boleynové, tak určitě se podívejte aspoň na Tudorovce, protože si myslím, že hlavně tahle postava byla oslovit mohla. Ona je, dá se říct, taková hodně profláka a populární, co se týče těch královen Jindřicha, protože má takovej neblahý osud, který opravdu nekončí moc dobře a je mi za ní smutno ještě doteďka. Takže ano, příběh Anny Boleynové vyhledávám, mám ji moc ráda. Tehle knížky si cením o to víc tedy. A vy víte, kdo se na mě díváte třeba i na filmy a takhle, tak už jsem mluvila o tom, že anglickou historii zbožňuju. Takže proto jsem z ní tak nadšená. Pak tady mám knihu, o které jsem říkala, že bude nějak navazovat tady na tyhle. A je to kvůli tomu, že Martin o ní mluvil ve svém videu a řadil ji mezi svých top 10. A Simča zase o ní říkala, že není moc dobrá. A když jsem ji tam viděla za 49 korun, tak jsem se řekla, že si ji koupím. A těch 49 korun už nepálí, když taky potom pošlu dál. Tady tuhle knížku napsala herečka, která stvárnila roli Lorelai. Tady tohle jméno jsem neuměla strašně dlouho říct. A to v Gilmorkách. Takže tohle knížka rychleji mluvit nedokážu, vydalo jinak letosty Omega. A tady se právě dostávám k tomu, jak jsem mluvila u Simči, že i když jsem Omegu moc nevyhledávala, tak teďka se mi dostala knížka od nich do ruky a vůbec mi to nevadí, že to je od toho nakladatelství. Pokud vás zajímalo, proč o tom tady mluvím, tak se podívejte na video u Simči, dám ho když tak dolů a možná jsem o tom mluvila i v tom tagu se Simčou, tak to vám taky dám dolů. Ježíš, těch videí, kolik tam teďka bude, to se máte na co dívat. Já mám moc ráda roli tady téhle herečky a i ta samotná herečka mi docela dost sympatická. Ona teda hrozně rychle mluví, takže jsem si říkala, jestli takovým stylem teda bude i ta kniha, tak to si budu muset dávat na části. I když já taky hrozně rychle mluvím, ale co ona dokáže, tak to je fakt síla. A tahle kniha má být nějakou sbírkou jejich esejí, ohlédnutí se po její minulosti, právě co se týče i toho seriálu. Já si říkám, že to je takový velký protipol jako top 10 a moc se mi nelíbila, tak co já z toho si vyberu a kam já se přikloním, na co jsou opravdu hodně zvědavá. Tak já moc děkuji, že jste se dívali. Teďka ta je to fakt uspěchaný, jinak bych tady určitě se rozkecala víc, ale možná je to i dobře, protože to vedro je venku úplně strašný a už se těším, že v pondělí má být 15 stupňů. Takže kdo má rád chladno a podzim, tak už se může těšit se mnou. Tohle je úplně všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali a doufám, že jste dostali nějakou inspiraci, když tak mi dejte nějakou zase zpětnou vazbu. Budu moc ráda za vaše komentáře a tak dále. Tak jo, čau. Takže teďka vám ukážu ty, co tady fyzicky mám a jsou. Skvělý. Ježíš, už je podzim, ty vole. Podzim, přivolávám tě, přeji si, aby se tady už bylo. Toto je zaříkávat na to, abys přišel. Děkuji. To by byla kdyka veverka, opět veverka, rychle mluvím. A teďka tady o tohle knize tady mluvím asi po páté, protože mám najednou čas natáčet a využívám času.